Technické služby Otrokovice se připravují na příchod zimy. Rekonstrukce sportovní haly pokračuje podle plánu. A gymnázium Otrokovice oslaví dvě významná výročí. Dobrý den, vítám vás u zpravodajství televize Otrokovice. Jedním ze způsobů, jak informovat obyvatele města o mimořádných situacích, je hlášení místního rozhlasu. Na celém území města se proto uskutečnila preventivní kontrola výstražného systému. Doufám, že všichni občané Otrokovic už vědí, že pro vyrozumívání obyvatelstva v případě mimořádných událostí, v nejhorším případě při vzniku krizové situace, máme několik způsobů, jak obyvatele, občany Otrokovic vyrozumět o této situaci. A jedním z těch způsobů je právě informační, výstražný a varovací systém, který spočívá v tom, že prakticky se dá říct, že je to městský rozhlas. Je na území města umístěno 133 amplionů, které jsou ovládány ze stanoviště dozorčího městské policie Otrokovice. No a samozřejmě chce to taky svoji nějakou údržbu, opravy, kontroly, tak letos byla provedena komplexní kontrola s tím, že se překontrolovalo každé stanoviště, vyzkoušela se slyšitelnost, všechno funguje 100%. Při té příležitosti se taky provedla výměna některých akumulátorů, protože samozřejmě každý systém potřebuje nějaký zdroj energie. Letos zrovna to vyšlo tak, že dochází životnost zhruba na 50% těchto systémů, takže museli být vyměněny. A provedli jsme taky výměnu mikrofonu, protože byly poznatky, že ta slyšitelnost nebo artikulace není zas až taková, jak by měla být. Tak jsme dali vyzkoušený nový mikrofon, nainstalovali jsme i předzesilovač, osobně jsem si to tady vyzkoušel u tohoto stanoviště. Slyšitelnost je, si myslím, teďka perfektní. Samozřejmě je to vždycky otázka financí. My jsme s tím nějak předběžně počítali, že tady toto se bude provádět. V letošním roce byly alokovány peníze v rozpočtu města Otrokovice na rok 2017. Vyjde to zhruba letos do 100 000, ale částky, které se investují na opravu a údržbu v jiných letech, samozřejmě nejsou tak vysoké, jsou to je to otázka vždycky několika tisíc korun. Blíží se zima a technické služby Otrokovice mají plné ruce práce. Nejenže po městě odklízejí liský a popadané větve, ale také plní sklady zimním posypem a připravují veškerou techniku na zimní údržbu. Podzimní práce jsou ve znamení úklidu na veřejné zelení. Samozřejmě i Otrokovice postihly ty prudké větry minulý víkend. Takže bohužel nám větr vyvrátil několik stromů a museli jsme je uklízet. Naštěstí to nebylo nic dramatického, žádné škody na majetku nevznikly, takže tyto stromy už máme uklízeny. A teď samozřejmě listopad, padá listí a věnujeme se úklidu listí. To listí se dneska uklízí strojně, jak vidíte, je to všechno pomocí sekaček se sběrem. Ty sekačky to vyklápí přímo na dopravní prostředky, odvádí se do kompostárny a v kompostárně se z toho vyrábí kvalitní kompost. Tady jenom jako jednou věc, občané jsou někdy netrpěliví, chtěli by mít to listí uklizený hned, volají nám, proč to listí není už uklizeno. On je třeba říct, že ta výměra zeleně je 90 hektarů a ten úklid trvá skutečně až do zimy. Byť máme nasazenou veškerou techniku, jak jsem říkal, 6 sekaček, hold musíme někde začít, někde skončit a na některé ty plochy se musíme vracet i třikrát, protože to listí padá ze stromu postupně. Dalším takovou náplní práce teďka v tom podzimním období je výsadba záhonů květinových.
Teďka na podzim se v podstatě chystá to, aby to město na jaře vykvetlo, či do těch květinových záhonů se vysazují cibuloviny, jako jsou tulipány, narcisy a velice pěkné česneky okrasné. A na dně nahoru se vysazují dvouletky, kromě tradičních macešek je takovou novinkou, kterou jsme měli již v loňském roce, výsadba náprsníku nebo digitális a hvozdíků. Celkem jsme vysadili asi 9000 cibulovin a 7000 dvouletek, takže v jarním období to město rozkvete. Městská sportovní hala se začíná pěkně vybarvovat. Samozřejmě tím myslíme vnější opláštění budovy, které se v těchto dnech dokončuje a z jedné strany už září oficiálními barvami města Otrokovice. Máme velmi pozitivní zprávu, že hala vlastně byla dokončená, co se týče té hrubé stavby, to znamená je opláštěná, střecha je už zaizolovaná, co se týče obvodových zdí, tak tam dochází vlastně postupnému zateplování, takže je to na dobré cestě, to znamená ten vnějšek je hotový a teď budou pokračovat ty vnitřní práce, které, jak je vidět, možná slyšet, probíhají intenzivní, a což znamená, že zatím se jde podle plánu časového a ten termín by měl být dodržen. Dvě kulatá výročí bude oslavovat Otrokovické gymnázium. Při příležitosti 60. výročí založení divadelního souboru Variace a 50. výročí hudebního sboru připravili pracovníci a žáci gymnázia Otrokovice pestrý program pro širokou veřejnost. 11.11. má gymnázium velkou slavnostní akademii, protože se v úvozovkách dožívá divadlo Variace 60 let a pěvecký sbor gymnázia Otrokovice 50 let, což si myslím, že je v rámci České republiky v podstatě rarita, že se udržel soubor takhle dlouho působit ve studentském prostředí. My jsme se snažili tu akci připomínat, nebo tou akci připomínat vlastně tu historii. A máme pocit, že bychom byli velmi rádi, kdyby přišli bývalí členové obou těch souborů, přišli si s námi povykládat, podívat se, kam se ty soubory posunuly za tu dobu a samozřejmě i zavzpomínat. Takže celá ta akce je koncipována tak, že od 8 do 15 hodin je otevřená škola, kdy každý se může podívat. My jsme připravili nějaké výstavy týkající se fotek, které se nám dochovaly, protože většina kronik se zanikla povodní v roce 1997. Takže budeme rádi, když lidé přijdou, poznají se na těch fotkách a eventuálně nám nějakým způsobem budou datovat, eventuálně připomínat, že toto jsou lidé, kteří tam v této chvíli na té fotce jsou. A potom od 16 hodin proběhne slavnostní akademie. V prvé části téměř 2,5hodinové proběhne divadlo Goldonyho Sluha dvou pánů, pak bude půlhodinová přestávka, následně bude vystoupení pěveckého sboru a hudebního souboru, což jsou dva soubory, které se vyvinuly z toho pěveckého sboru. A od 8 hodin večer potom proběhne slavnostní společenská záležitost, čili společenský večer, kdy tam každý může posedět, povykládat se svými spolužáky, povykládat s kantory. Pozvali jsme všechny bývalé kantory, bývalé ředitele. Snažíme se tu akci jakoby propagovat tak, aby opravdu to bylo takové příjemné povykládání a pohlazení po duši. Nejde nám o to se chlubit a ukazovat, ale jde nám spíše o to, aby ti lidé si povykládali. Rozsáhlou rekonstrukcí obvodového pláště prošla jedna z budov střední průmyslové školy Otrokovice, takzvaná Jezerka. Zateplení pomůže ušetřit desítky tisíc korun za vytápění a navíc dostala školní budova nový barevný kabát. V letošním roce jsme zateplovali Jezerku, to znamená zateplovali jsme celý obvodový plášť, dělali jsme střechu, vyměňovali jsme okna. Celý ten projekt byl hrazený částečně ze Státního fondu životního prostředí, částečně z prostředků Zlínského kraje, v celkové hodnotě zhruba 18 milionů korun a doufáme, že dojde k výraznému snížení úspoře energie. Kromě investičních akcí chystáte taky akci pro veřejnost, pro širokou veřejnost a vaše potenciální studenty. Co to bude? Tak těch akcí bude několik. Já bych vyjmenoval dvě nejdůležitější. Hlavně v příštím týdnu je to vlastně den otevřených dveří, nebo ještě přesněji řečeno dva dny otevřených dveří, pátek a sobota. To znamená, všechny srdečně zveme 10. a 11. listopadu v pátek a v sobotu k nám do školy. Myslím si, že máme co nabídnout všem zájemcům o studium u nás. Máme spoustu zajímavých oborů, ke kterým přibyly ještě další dva nové atraktivní obory. Pojď.
Den otevřených dveří bude probíhat tak, jak už máme představu z minulých let, aby bylo co nejefektivnější rozdělení informací pro ty rodiče a žáky, kteří k nám přijdou. To znamená žáci, kteří mají zájem o obor automechanik, autokarosář, autoelektrikář, se půjdou podívat nejdříve do naší krásné autolaboratoře. Žáci, kteří mají zájem o aplikovanou chemii, o obor gumař, plastikář, samozřejmě uvítáme v našich laboratořích. A potom všechny ostatní obory, jejich prezentace bude probíhat především v experimentáriu, kde budou prezentovány i v součinnosti s firmami, se kterými nejvíce spolupracujeme. To vše bude doplňovat nabídka našich kuchařů a číšníků, protože je to jeden z našich oborů, kterým se rádi chlubíme, a bude tato nabídka tedy doplněna o výborný vánoční punč a nějaké další občerstvení i sladké dobroty na závěr. Po desítkách let plánování přepisuje Český rozhlas svou historii ve Zlínském kraji. 1. listopadu, přesně v 11 hodin dopoledne, taky spustil samostatné regionální vysílání pro všechny 4 okresy v kraji. Tak já především věřím, že se oblíbí řadu těch pořadů, které už tak trošičku dneska řekněme, můžou znát i z brněnského vysílání, ale tady řada nových pořadů, jako budou srdcovky Zdeňka Junáka, místního poměrně oblíbeného herce, bude to samozřejmě speciální upravený zlínský apetit, bude to Dobré ráno Moravo, tady ze Zlína vysílán vlastně přímo živě. Takže já doufám, že to jsou pořady, které si samozřejmě posluchači oblíbí. A co je důležité, že si oblíbí především i řekněme zpravodajství publicistiku, které dneska nepřináší moc pěkné informace upřímně, na druhou stranu budou přímo od vysílány a budou se věnovat právě tomu okolí a tomu prostředí, ve kterém lidé žijou. Jaký bude ten zásah redakční a zpravodajský? Tak ten zásah, my hlavně chceme mezi tou, jak říkám, ranní tou hodinou od 5 do těch 7 do večera opravdu vysílat pravidelně živé zprávy odsud, což si myslím, že je velmi podstatné, žádné pražské centrální, tak jak se tak děje dneska někdy na některých regionálních stanicích. Či hlavně si troufám říci, že vysílání bude autentická. A to si myslím, že těch 600 tisíc posluchačů tady v Zlínském kraji, že ocení. Myslíte, že budete inspirací pro kolegy z České televize, protože tady chybí regionální studio České televize? Tak budeme-li inspirací, budu samozřejmě rád, ale nebudu fušovat do řemesla panu generálnímu řediteli Dvořákovi, nevím, jaké má on záměry v oblasti regionu. Pro mě osobně je prostě regionální vysílání opravdu alfa omega vysílání veřejnoprávního rozhlasu a i tím zřízením zlínského studia vedeme blíže k posluchačům, k občanům. Já si myslím, že lidé opravdu chtějí vědět, co se děje v jejich okolí, jejich domovů. Z mého pohledu je to jakási snaha v tom přeglobalizovaném světě jít přeci jen těm posluchačům blíže a jít do prostředí, kde oni skutečně žijí. Myslím, že to je krok správným směrem. Udělali ho Česká televize, tak jim budu držet taky palce. Pro mě to znamená, že jsem neobětovala tomu rozhlasu své mládí zbytečně. Je to skutečně úžasné a ty plány, když slyším, tak vůbec nemám strach, že až se eventuálně vrátím z Rakouska, takže budu mít kde zase co psát, co povídat, co objevovat. A pro mě je tento den spíše probuzením ze snu, který jsem tu prožíval 30 let. Takže jsem se probudil do nádherného dne a už to není sen. Je to pravda a jsem už úžasně v to uchvácený a nadšený. To byla poslední zpráva aktuálního zpravodajského bloku. Ještě pro jistotu připomínám, že oslavy Otrokovického gymnázia se konají v sobotu 11. listopadu. Na viděnou.